No kámo, si ještě uvařím kafe, vydrž. Dobře. Kafe? To se mi zrovna hodí, protože já jsem tady si pamatuju minule měl zhasit jeden život, že jo? Tak. Co to děláš? Ne! Co to děláš, kámo? Ne! Jo! Je po něm! A to máš za to, hejzle! To máš za to! Dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu Let's Play na hru tady Mount & Blade Bannerlord. Jo! A samozřejmě nebylo by tomu málo, kdyby jsme tady s Ríšou... Dívej se, jaké tady nám to hází mínusy, jo? Já to Banu Abra, Arbas. Mě nezajímá... S tím jsem se chtěl kámošit třeba. Jo, mě nezajímá, že nebanu Abras, vole. To je mínus to, kámo. Nás absolutně nesnáší ti lidi, ty vole. Dámy a pánové, taky vás vítám samozřejmě. Ano, kámo, ještě jednou mi sednej za počítač, ty vole, tak ti říkám, že normálně udělám tyš, ty vole, a jako zlomím ti palec. Jako u nohy? No jasné, u nohy. Na třikrát. Tak to bude bolet asi. Hele, jako tohle z toho ani neskoušej. Ne, sorry, omlouvám se, ale tak ty jsi mi to slíbil. Slíbil jsi mi to. Sliby se mají plnit o Vánoce. No jasně, ale potom nás zajali, vole, takže už se to nepočítá. No, vole, pozor na to. Hele, lidičky, máme tady Hekarda, který nám tady útočí na Furbek, který se jim opravdu jako moc se jim líbí. Nicméně ve hře, abych to zmínil ještě na pravou míru, tak byl velký update, který zahrnoval to, že vlastně máte realistický vlastně ovládání, dostáváte realistický údery a tady tyhle ty věci. Já jsem si to osobně zkoušel a je to prostě hrozně moc těžké, třeba v turnajích, jo, tak prostě když bojuješ a dostaneš jednu ránu sekerou, tak prostě tu druhou dostaneš automaticky, už ani nestihneš ty vole se vykryt. Aha, takže už to takhle se kovy upgradeovali. Dvě rány, jakýkoliv armor, tak prostě tak to je shutdown. To je hodně zajímavé. Lukine, prosím tě, kde zhruba jsme, ještě než začneš tu bitvu, prosím tě, kde zhruba jsme, protože ty si hrál za kamerou, si po mě povídal. Jo. Musíš to všechno vyzabrat. Galen samozřejmě, ten jsem nechal tak, jak je, občas jsem tam vylepšil budovu, nějaký věci okolo. Ale samozřejmě máme takhle tak obsadili Jakulan. Ano, přesně ten. A taky na nás tady ze severu útočí říše vlastně. Severní říše, kterou ovládá prostě nějaký zase CJ. Mm-hmm. Ale prostě jo, taky nám obsadili tady Tial, se dívám, jo, což je naše kdyby jedno z měst norských. Mm-hmm. Takže tak. Jinak. Dobře, náš úkol pro tady tenhle ten den, Ríšo, co bych chtěl dneska dělat, povídej. Tak je to, že bych chtěl pozbírat naše kompaniéry. Oni už někteří, jednoho jsem tady nabral už zpátky, to je náš tady Lukočelec. Jo, fakt. Ty toho jsem nabral zpátky super. A myslím, že dva další máme v Galendu v hospodě. Aha, takže si požírají tlamy, šmejdi. No, oni jako... to vysrali, přesně tak. Hele, jako, dívej se, pojďme už bojovat, já to budu vysvětlovat za pochodu. Pojďme. Máme tady Hekarda, jo, to je prostě CJ, všech CJů a prostě jako 86 vojáků. Všimni si prostě, že tady má 21 kavalerie. Jako prostě si může strčit za klobouk. Ok, fajn. Zeptej se mě, kolik máme kavalerie. Nevím, kolik máme kavalerie, ty jsi nabral nějaký vojáky? Hodně jsem nabíral vojáky. Ty jsi utrácel zase. Oh yeah! Tak co to je? Co to je? Dámy a jako... pánové, tady nejsme správně, toto není ta naše army. Dámy a pánové, já prostě, jak jsem řekl, já prostě nechci už znova být poražený, jo, takže palec prostě za to, že jako jsem tady udělal takovouhle armádu s Ríšou, samozřejmě. Wow, kámo, tak tohle to vypadá. 85 vojáků jízdy, jo, a není to lehká jízda, jakože z většiny, je tam prostě kopa lidí, která je fakt jako obrněná. Pěkně, kámo, pěkně, no, jako... A vypadá to jako docela kvalitně, když za tebou jedou, jo, určitě, Lukas prostě nerad prohrává. Přesně a tak. Je to vidět, je to vidět. Ano, a ještě na video, jo, prostě, já stalo jako, se. Můžu prohrávat, jako když prostě to, jo, ale... Můžeš takhle, ale nemůžeš jako takhle, jo, takže... Pěkně, kámo, pěkně. Takže jdeme po tady porazit Hekardíčka, jo, jako já bych se s ním vůbec nesrál, prostě... Ok, můžu se jenom zeptat, proč tam máš teda tu pěchotu, ty vojáky, jako? Vojáci jsou na odvedení pozornosti, já s nima většinou dávám útok, jakože prostě, hele, tady je King, nebo Lord. Wow, bacha, hoši, bacha, potřebuji udarit tady to svinil. Wow, tak ten ti unik teďkon. Wow. Dobré, 65 damage, tak King je dole. Tak, teď si podej ty malý pí. Tak, musíme dávat bacha na tady tyto sráče. Mm-hmm. A musíme daleko víc zdokonalit tady naše skilly. Hele, získali jsme zrovna level. Mm-hmm. No, na ty pole arms, jasně. Protože... Na ty zdálené zbraně, jakože... Přesně tak, aby jsme prostě mohli, protože dívej se, jak bodec nemá prostě tu sílu, jo. On je prostě slabý jak čaj. Tož, jako samozřejmě. Tak, tohoto jsme švihli po kníru. Hele, oni už utíkají, tady je poslední nějaká jízda ještě. Jízda docela účinná, musím říct. Jo, jako tady je jediná jízda, já jsem ty svoje jednotky nechal vzadu, jo. Mm-hmm.
to prostě... Pořeší to sami. Oni jsou úplní tataři, tady toto jako. Hrozně si tě ale serou do cesty, jestli se mi nezdá. Jo, jo, tak já je musím tady uklidit, víš co. Tady tímto je prostě nejlepší takové expení, no. No jako tohoto švácneš, tohoto napichneš, tak ho rubneš přes záda. Tady krásná znova. Práce. Krásná práce. Tady znova. Tak. Tady dáme hlavně, my se omlouváme, že přežil. Včera nevyšel díl. Přesně tak, přesně tak. Proč nevyšel díšo díl? Lukine, tak jako, když mi ukážeš tu celou garáž, co si potunil v Need for Speed, že jo, samozřejmě. Já se omlouvám lidi, já jsem hrál Need for Speedy a trošku jsem na to zlákala Rikesha. Ano, ano. Driftovali jsme, že si gumy pálili. Driftovali jsme jako magoři. 30 sad gum jsme. Já si myslím, že aj víc. 30x4 to je opravdu jako, ano. 120 pneumatika, to bys nedal, vole. Každopádně máme tady prisionera, nebudeme ho zabíjet, protože je lepší. Já jsem ho teda vzal jsem ho do naší skvadry, ale vy jste mi psali, že je lepší je propouštět, protože potom se nám zvyšuje šarm. Což určitě do budoucna uděláme, no, když si to uvědomím a když ty nebudeš vraždit. Takhle, šarm je sice důležitý, ale když seš ovlivnit jako nějakou pipínku, prostě rozumíš, jako mm-hmm. To je jenom kvůli tady tomu prostě. Jako prostě, že ťafneš hlavu, tak si alfa samec. Jo, jako no právě že opak, ne? Že ho pustíš, tak ukážeš srdíčko, že máš. Jo, takhle, jo. Je, taky to funguje, jo? Určitě, já... Ty si se děláš prděl, víte? Hele, máme 119 lidí, jo, samozřejmě ty sebou nemůžeme nést, máme tady omezený ten. Tak jo, jdem schánit ty lidi. 102 lidí a já bych sem zašel ještě tady kousek, jako trošku povraždití, že? No tak můžem, samozřejmě, proč by ne, že jo? Ne, jako povraždití vojáky. Provraždění máme mimochodem skill, takže já bych sem to tady v pole armsech docela máme a nějaké další věci. Mm-hmm. Co to tady je? Lancer, increased damage, jasné, lance, což je nějaké kopí nebo něco takového, dívej se, kámo, už tady má devicious. No ale to je jeden. Minus jeden jenom. No ale je to stejně špatný. To nevadí. Viděl bych to, že my si tady dáme tady do té síly, ať můžeme, a dal bych to aj do leadershipu, ať se nám to boostí, nebo do toho šarmu tady. Dáme do šarmíčku. My už teďka budeme hodní. Jo. Kecám, ne. Nebudeme. Hele, okay. tady máme 15 villagerů, jdeme pro naše lidi, dáme tam myslíš nějaké... si, že jsou v hospodě, jo? 100% budou v hospodě, oni tam zůstanou, protože prostě počkej, čekají. A jak se jako dostali pryč? Oni je propustili za nějaké výkupné. A kde jsou? Když tě tam nevím. Tady v taverně. Tady kde? Máme healera, robera a toto jsou naši. Take hero to party, toto není náš, toto taky není náš, takže jenom jednoho. Dobré, fajn, takže máme jednoho, jo? Prodáme tady otroky, teda chtěl jsem říct lidi. A vrbneme tady samozřejmě další lidi, které hnedka dáme do posádky našeho hradu. To je hodně důležité lidičky tady tohle to dělat, protože... Když se potom stane, že na ní zautočí... Když na ní zautočí tisícovková armáda, tak byste to taky nemuseli ubránit, jo. Takže určitě doporučuji tady to dělat. Tak, footmeny, lootry, jo, prostě je to a co myslíš, skupina navíc. Já se zeptám, co myslíš, je důležitý jako tam dávat dobrý vojáky do toho hradu, anebo tam stačí obyčejný jako... Ono, jako je dobré s nějakým armorem, no, ale ty jo. My zatím nemáme. Tak, Vladian archery, spearmeny. Nevíš co, jestli náhodou není lepší, když prostě ty máš ty, jakoby ty sedláky u sebe a dáváš jim ty zkušenosti, ty možnosti prostě bojovat, protože v tom hradu si moc nezabojují, pokud tam přímo na to nikdo nezautočí. Ono, jako, ano, přesně tak, oni se vůbec nebudou expit v tom hradě, což je docela bída. Hele, máme tady teda tři lidi. No počkej, ale odpověď mi na to, co si myslíš, že je lepší, mít je u sebe? Mít je určitě u sebe, jako. Čím lepší vojáci, tak prostě tím víc budeš vyhrávat bitvy. Okay, to jako, tady nejde, prostě, to nejde přes to vlak, jako. Takhle. Pěkně, Ríša teďka zakryl rukou tady tu věc. A nevidíš to. Každopádně Ragnar staying at Galand, to je vlastně náš guvernér, že jo, toto. Epigrotea, Oshir Break School, to je ten s těma oštěpákama. No to je můj oblíbenec, takže to, proto jdem prvního. Jdeme do Epigrotei, víš, kde je Epigrotea, ty magore? Je to jedno, kde je Epigrotea, já chci svýho Break Schoola tam. Epigrotea je tady na vrchu. No tady. A jdem! My nemůžeme opustit hrát, kámo. My máme tady na hranicích ty vole všechny tak, ostatní dobře. Města, ještě Charas tady drží. My jediní jsme tady na jihu dobře. Proti všem ostatním vladianským armádám. Tak mu pošli holuba, ať veme všechny zbraně, co má a přiběhne, ne? To je varianta. Ne, to je varianta. Co budeme dělat teda, Lukine? Co budeme dělat? No, nemůžeme navrbovat naše lidi. My z nich můžeme udělat věc, já ti řeknu, dívej se. My tady můžeme navrbovat party. A můžeme tady Oshirovi Brayskullovi přidat k němu, jak kdyby, že bude lídr armády. Jo, takže budeš mít čímž to pádem pošleme toho holuba, jak ty jsi říkal. Ano, jasně. Kamo, teďka jsi prostě lídr, musíš velet.
Dobře, jo? Fajn. A on prostě najde svoji armádu. Jako a my potom ho můžeme zavolat do armády a on bude tady u nás. Dobrý, ne? Dobrý, vole. A ty ho ovládáš? Ne, no jako v podstatě můžeš ovládat, ale jakože jenom za něco. Uděláme tady jednu armádu tady z toho Oshira, on si naverbuje svoji armádu za náš plat, ano, jo? Samozřejmě bude bojovat v našem jménu a když ho budeme chtít zavolat do naší armády, tak to bude za nula vlivu, tady toho influencu. Chápu. Což je docela pozitivní. Super, tak to se všema, jak se vrátí. Ne, zase musíme si někoho nechat. Třeba ta healerka, tak nám dává heal skupiny. Ty, co máš mimo. To je myslím, že i Ragnar, že jo? Ano, Ragnar byl taky pryč, mám. Jo, takže ten je v Senopě a má 1 ze 65, 1 ze 67 tady, jo, Oshir. Ne asi, poslali jsme 2 holuby. Přesně tak, jo, vyslali jsme prostě posádku a jako tak, no, hele. Já mám pocit, že bychom měli zaútočit na Jakuan, Ejakulát a jako šel bych na to jako. Chceš ho vzít, jo? Já nevím, možná. Ale ty ho budeš mít pod nadvládou, nebo o tom zase bude rozhodovat ten Bude o tom rozhodovat King, protože my nejsme samostatné království. No. Každopádně my tady musíme bránit proti těm Vladiánům, jo? Jim se... Hele, tady někdo útočí. Ty vole, myslíš si připojit? Se jim to líbí, nemůžu, toto je cizí armáda, to je armáda zelených. Takže to by nějaký... si třeba řekl jako, porči, máme stejný záměr, jo, jako. Tak jako můžu to zkusit, hele, zdar. Ask your name. Nemůžu. To je smutný. Můžu mu doručit podmínky, že ho můžem zabít, no ale... Já bych to zabil. Já vím, že ty bys ho zabil. Hele, co tady teďka můžeme dělat? On vůbec neví, s kým má tu čest, jako. Neví. Jako já nevím, kolik oni mají jízdy, ale myslím si, že naše jízda by jako úplně v pohodě porazila. To byla fakt drzost, měl si to zabít. Hele, jdeme sem. Nám by se nejvíc hodila další nějaká pevnost. Jakože prostě pro nás čistě. No a co tady ten Hongard Castle, co je tady kousek? Hongard Castle, tam je 114 lidí a... My potřebujeme na to jakože docela víc jednotek. Nám, kdybychom měli třeba takových 150, tak no, by to bylo super, ale my jsme teďka vycvičení přímo jenom na jízdu. No tak. A my se nechceme moc utrácet jízda. Teďka by to chtělo hodně bojovat s těma armádama, ať získáme třeba 500 influenců a pak si můžeme zavolat celou armádu. Tak zatím si žádnou nenašel, že jo, takže... Děj se, já ti tady ukážu věc, ano, přes kterou můžeš kdyby svolávat armádu, jo. To je tady dole ty praporce. Zase holuby. Přesně tak. A teďka odešleme, tady můžeme odeslat holuby tady těmto týpkům. Vidíš, že nás to stojí, tady 18 influenců. Ano. Aby jsme si je mohli zavolat do naší grupy, jo? Tady vidíš strength, jo? 406 v podstatě nějaké síly, jo? Tady můžeme samozřejmě zavolat úplně všechny, ale stojí nás to 54 influenců. My teďka máme 250 influenců, protože já jsem docela fightil. Mm-hmm. A tady ti lidi, kteří tady nejsou zaškretli, kteří nejsou v jinakých armádách, nebo respektive armádách, ano. Jasně. Tak vlastně si můžeme k sobě zavolat, že jo, logicky. To je středověký telefon. Akorát vidíš, že on je prostě 5 dní, 10 hodin daleko. Mhm. Což je docela jako napitel. No, no, tak jako ono mi přijde, dej tam mapu, prosím tě, jenom tak jako, dej mi tam mapu, dal mi to, prosím tě. Mhm. Mně přijde, dámy a pánové, brutálně kretenský, jo, když máš severní říši, začít útočit na jihu a my jsme na jihu. My jsme šli postupně, my jsme šli tady přes Sargot až do Ejakulátu, přes Charas až do Galendu. No a teďkon to tam rozbili držku všem, vole. My jsme tady zůstali jak odříznutá jednotka. Ale, hele, to by nebyl žádný content. Pojďme zaútočit na Pravent. Pojďme zaútočit na hlavní město, protože já jsem zjistil... Jako fakt, jo. Já jsem si myslel, že si je srandu teď. No, ne. Já si myslím, že na něho zaútočíme normálně. Lukas umře dneska. Ono ve většině případech, tady v těch městech, míváte třeba 291 lidí, jo. A oni si natolik v tom městě věří, že prostě na mě zaútočí. Vejdou před hradby. To je taková chyba, kámo. Pojďme zkusit, jestli se mi to povede i teď. Jestli tu chybu dělaj. Pojďme tady dát. Ono tady za chvíli by se mělo ukázat, oj, počkat, tady jsme v kleštičkách. Tak jo, co pak to máme? Kolik máš kavalerie? Schválně, to mě zajímá. 40 kavalerie, 215 infantrymenů, nazdar, jdeme tě ukončit, synku. Děkně, kámo, já bych ho popravil potom. Hele, máš tady u sebe 4 lordy. Bergil. Tak, zeptáme se ho, jestli... Wow. Jestli nechce vypadnout. Ne, my jsme mu teďka nabídli to, že se může připojit k našemu království. A teďka, když se mi povede ho tady přesvědčit, máme tady hodně málo critical successful, dáme charm. Critical successful, hochu. My teďka ho přesvědčujeme na to, aby on se k nám přidal. Ano, dobře. V podstatě. Jo. Ty se s ním prostě bavíš, jo. Tak, dáme mu šarmíček, to nebyl zrovna dobrý tah, jo. Dáme mu šarmíček, tak, teďka. Dáme teda calculating. OK, a teďka, když zvolíme správně, nevydal to calculating, jo. Takže teďka jsme ho přesvědčili, že za určitý peníz ho můžeme překonvertovat na naši stranu s těma 4 lordama. Hezky, pěkně.
Jo, myslím si, že to funguje s těma čtyřma lordama, jo. Teďka samozřejmě tady máme obchodování s ním a nabídli jsme mu join Šturgia, jo. A teďko za nějaký prachy, jo. Dáme auto offer, jo. A kdyby jsme tady ten bar, který tady je, tady toto, tak naplnili věcma, co tady u sebe máme, jo. Všechny věci, kdyby jsme mu dali prostě od nás, tak on se k nám připojí. Kdyby jsme tento bar dali až sem, tak tady můžeme dát offer. Ale on prostě, my na to nemáme peníze, aby jsme si ho mohli dovolit. Jasný. Okay, to nicméně, což je docela jako bída. Ale i tak prostě ho jdeme popravit teďko, ne? Protože Přesně tak. Každopádně barter offer rejected, jo? A pojďme teda lidičky tady ukončit život jednoho bídného červa. Máme 100 lidí, oni mají 40 jízdy, my máme jízdy 80, nemáme žádnou pěchotu. Takže uvidíme, jak to půjde, Ríšo. No, jsi zvědav? Já jsem hrozně zvědav. Tady ta jízdmarka lidi, ty vole, jako... Málo lesů, otevřený pole přímo pro tebe, to se mi líbí. Tak, budeme hrát tupou taktiku a dáme prostě charge, vole. Aha, pěkně. Tak, vlevo jsou dva lidi, kam asi půjdeme, čekal že jo? Čekal jsem něco komplikovanějšího, ale Lukas volil takovou taktiku. Jdeš lesem? Dobře. Jo. Potřebujeme lepšího koně, potřebujeme víc cíli, Lukáš, lepšilo se to. Jo, je o něco rychlejší, ale ne o moc. Mně to teda nepřijde, ale dobře. Jo. Tak, ty vadíme se na tu jízdu, lidičky. Já to vidím. Wow, bacha. Tak, já pojedu až v zadním boji. Takhle, asi bejt můj král a... Wow, pěkně. Takhle mi najed se jako do cesty, tak tě zabiju, i když seš můj král. Pohoda. Pěkně. Ty vole, Lukasi, tady nevím, jestli úplně chceš zrovna bejt. Pohodě, máme za sebou naši jízdu a já už se zdrhám zase. Tak. Hele, vy jste se tady snažil někoho píchnout, že? Mimochodem, všimni si vpravo nahoře, jak tam je jenom zelená čára. Já to vidím. Což je samozřejmě pozitivní. Což znamená, že zabijeme jich, jak kdyby lidi, že jo? Hezky. Tak, tady je sráč, ty vado, jízda. No, nazdár, Vladian, najte. Ty tady nemáš co dělat, tak ty taky ne. Wow. Ten měl zrovna nabitý kopí na nás. To by nebylo zrovna dvakrát dobře. Jo, mě by zajímalo, jak by musel být vyškolený ty kopíníci, aby ti dávali nějaký damage. Hele, tady je Lord, ty vole. Ne, to je jenom CJ. Jako damage? No. Tož prostě jenom švihneš a mávneš, jo? To je jak Aloho Mora, nebo respektive... No tak jak by museli být, že jo, vylepšený? Wingardium Leviosa. Jejich vojáci. Jestli by to museli... Jejich vojáci, no tak... Proč ti nedělají vůbec nic? No, tak ono, když máš na sobě tak hustý armor, že tady s těma dřevěnýma, to by se možná i zlomilo. Wow! Tak jo, mimochodem, když se podíváte na ty bary, tak jim docela ubývá, že jo, samozřejmě. Ale je to znát samozřejmě početní převaha, trvá to díl, než trvá, je trvá, samozřejmě. Je to prostě hodně takové repetitivní. Je to takové hodně repetitivní ta hra, ale jako prostě ta myšlenka toho, že prostě jste lord a velíte takovéhle armádě, jo, a to máme zatím jenom 100 lidí, si představte, jakhle budeme velet třeba 900. Pěkně. To bude sranda, nebo pěkně. Každopádně tady, jestli vyhrajeme, tak nás čeká asi 40 koní, ne? Jo, víc, samozřejmě, já nevím, jestli všechny jako přežijou, všechny koně, protože samozřejmě já jsem tady teďka jednoho zabil. Nesmíš je píchnout do očíčka. Nesmíš je píchnout do očíčka, oni pak, joj. Pěkně. Jo, kácej to, jau, byl píchanec pro ně. Když nepícháš pro nás, pícháš proti nám, co? Co to kecám, vole? Kámo. Můžeš mě prostě zastavit? No, drž hubu. Pěkný, tak jo, pojďme. Pěkně. Jo, vidíš to, že už zdrhají prostě. Lukas, vytas jiný meč, já chci něco jiného. Ne. Ale jo. To je nejsilnější, my si musíme tady... Dneska jsme ještě neviděli obou ručáček. Ani neuvidíme. Teda, musíme to tady kosit. Ty jsi prostě. Teda loseman, ty vole. Musíme tady těma pol armama, ty vado, je prostě ničit, jo. Řekl jsem ničit, ty vole. Takže zabíjet. Jo, mimochodem všimněte si, že prostě pořád prostě 66 jízdy je k dispozici. A jako útočili jsme na daleko, daleko větší armádu 266 lidí, nebo kolik jich tam bylo. Tak nějak. Byl to každopádně. Tady je pořád ještě velký houk. My co bychom potřebovali, ale tamhle je Lord. Helmičkou. Já tě vidím ty sráči. Lordka. Jak se mu říká? Lady, aha. Jo, Lordka, vole. Lordka, vole. Tak Fordka, kámo, kdyby říkal, ty jo? Lordka. Ten mě minulý mimochodem zestřelil, ne? Co si pamatuju? Jo, jsem byl na zkušebce lidí teďka v poslední době, nevím, týden zpátky dva. No a jel jsem projíždět zákazníkovo auto a já... Fordkáčko paní, vole, že zamlžili se jí brýle, vole, přes roušku.
takhle neviděla asi na spojku, nebo nevím, vole. Mě se smíkla noha ze spojky, ty vole, ženská z toho hrozně špatná, vole. Že vy to tak neřešíte, chlapi, vy jste takový klidní. Kam, no a já už to měším nad tím, co si dám na oběd, protože to auto nebylo moje, že to bylo zákazníka, takže jsem to měl na boostu. Každopádně 30 reálm. Jo. Renomečka, 22 influenců, 15 morálky pro naši skupiny. Já už bych to měl asi ukončit. No. A máme tady, dívej se, pustíme ho, jo, Charm 41. Tak pojď, další. Charm 44. Pěkně, pěkně se to zvihá. Teďka nám to nedalo nic. ZABO! 46, wow, goddammit. Lidičky, vy jste měli fakt pravdu, ty vado, ono se nám to zdvíhá, to je super. Tak, tady vylepšíme naši jízdičku. Vladianské rekruty dáme na... Proč to dávám na crossbowmeny, ty idioté? To si nějak nevšim. Aby se dal do hradu, ne, sakra. Jo, lidi, určitě. Hele, máme tady 121 lidí a my jsme mimo náš hrad, takže by to chtělo... S největší pravděpodobností nabrat jenom ty lidi, které budeme tady potřebovat. Tady má kámo vylepšené. Já nechápu, jak to mohl prohrát, jo, prostě jsme lepší. Jako nechtěl jsem to říkat, že jo. Lukas neprohrává. Lukas neprohrává, už neprohrává. Už si udělal jízdu, vole, a jízda to je prostě, jo, na úsvitu na úsvitu 5. dne se dívím na východ. Mm-hmm. Jo, a přijdeme tam jak Gandalf, ty vole, s tím, s Eomerem. Asi. To je trošičku jako... Rohanští jezdci, vole. Rohanští jezdci. Tak jo, 25 ze 49, já to tady můžu nalupat skoro všechno. Ale nedělej, kámo. Mele, už se myšidlo, ty vada, úplně vylupané. Počkej, můžu taky? Můžu ne, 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 už máme plno, Ríšo. Už nemůžeme lupat. Ty vole, děje se na ty koně. Kolik jich tady je celkově? To bude asi určitě hodně, co? Tam maso máme, ty vole, taky jsme. Máme maso, flákotu, všechno asi. Všechno asi. Tak co ten praven už konečně, sakra. Teďka bych chvilinku tady pobil. Ano. Taktičky. A trošičku bych si doplnil životy. A co bys si šel vyrabovat třeba lamak? To můžeme udělat, dá nám to suroviny, ale... Larnak jsem těžký. Ale ta vesnice nás bude nesnášet, jestliže si chceme někdy v budoucnu obsadit praven. A chceme? Určitě. A ty si obsadí všechno jako? Jasně. Vlastně, my jsme... Dáme pane, prostě, tohle bude brutálně dlouhá série. Kapitán Akam, vole, my chceme úplně všechno. Tak, tady jsem viděl Lorda Asela, tak pojď. Gazela. Nebo Gazela? Ne, to, Gazela, ale jo, to je Gizla, kámo, to je ten jméno. No, moc se nepovedla, jako, což budem povídat. No, jako, tak prostě... Má dvě díry do nosu, jak kdyby měla velkou otevřenou hubu. Co jsi si myslel, že... Ale tohle to jsou takové ty, tohle to jsou takové ty jednohubky, jo? No. Oni u sebe mají prostě třeba... Takhle vypadá dobře na té fotce. Ale jo? To je vždycky jak na Facebooku, vole, prostě. Tam se podíváš a řekneš si, jo, ta hulka, ty vole, to, ta stojí za to, vole. Pozveš ji někam prostě a ona, kámo. A přijde tam takový zlobr, že? Šerek, vole, so slíkem, kámo. No, jako, stává se. Kámo. Stává se. Jo, jo, právě jsme si škrtnuli, vole. Tak, ne, tady v té vodíce se jede ultra pomalu. Wow, pěkně. Nazdár. Nazdár, nepichyte, Joši, nepichyte. Tak, to byl jeden. Tak, dobře. To byl kůň. To byl kůň. Jo, to je náš. To je náš, kámo, já jsem už jsem chtěl rubnout, ty vole. To je taky náš. No, je nás tady docela mnoho. Ano. Jinými slovy, abych to řekl slušně, povíce, no. Aha. Jsem ale mluvím jakože spisovně. Tak, vladiánský rekrut, další vladiánský rekrut. Ty mi tady nestřílej z té kůše, kurva, nebo tě tady říznu. Chtěl jsem mluvit teda, dnes prostě... O, pěkně ho zapichl. No, ty si malen koupil. A, koupil si. No, trošičku jo. Je to tady trošičku guláš, tady na tom bojišti. Hele, tady jsem viděl štít ještě. Tady jsem viděl štítek, wow, teď jsem se netrefil. A ten pán je ušedivej, starý, a ty se do něj trefíš, vole. Já jsem hrál teďka Need for Speed, já jsem se učil driftovat, ty vole. No, vlastně, vole. To je driftu na koni, ne? Jdeš za Tokio! Tokio! Nejde to, viď? Okay. Tak, tady jsme vyhráli, ani jsme nemuseli skoro nikoho zabíjet. Nemáme ani jednoho dole. 36 lidí od nich dole a 26 samozřejmě jejich zraněných. Takže pro nás vězni. Přesně tak. A tady tu ženštinu pustíme. Děj se, zlepšil se nám s ní vztah? Ne, nezlepšil. Ale získali jsme ten, získali jsme samozřejmě... No, hlavně se začala smát a to nebylo vůbec pěkný. To nebylo vůbec pěkný. Tak, já tady zeberu lootra do naší skvadry. No, dáme dan. A pojďme tady naverbovat nějaké další lidičky. Tak, pojďme Lukine, tady naverbovat nějaké jedna věc, další lidičky. Prosím, když jsi tady takhle. Můžeš se podívat, jestli ty naši kompaněros
už mají ty svoje armády, že by si se zavolal zase zpátky k sobě. To můžu udělat. Teď se podívej a já to chci vidět, protože... To můžu udělat, my tady musíme dát klan, tak ano. A teďka tady dáme parties. Tak, Ošir, teďka nám to něco psalo s Oširem a ten pravděpodobně, jo, je někde zajatý. Ošir je teďka zajatý, nebo ho někdo zabil. No to si děláš prdel, zrovna mýho. Protože ho tam nemáme, takže on bude někde vězněný a my o tom nevíme. A nebo samozřejmě prostě, jako, je to prostě sráč, že jo? Dámy a pánové, jestli který, Ošir... který z nás opustil, jo? Ne, jestli Ošir, vole, umřel, tak tady hrozně moc to dostane, vole, na prdel. Uvidíme. Hele, já bych to ještě, jako, vůbec, nedramatizoval. Zavol si zpátky aspoň toho chlupáče. Nemůžu si ho teďka zavolat, protože já bych musel zavolat tu armádu, jako Ragnara, jo? Jestli jsem si zavolal. No, ještě zatím ne, ale jako on má u sebe jenom 16 lidí, to nám stejně v našem... To je jedno, ale víš co, tam jde o to, že ho budeš mít u sebe, já ho chci mít u sebe, kurva. A Ragnar Bladex, okej, okay, no, tak ho zavoláme. Tak, dáme tady teda Kingdom, dáme tady Army, Create Army a kde pak máme... Ragnara nemůžeme, protože má po 40% svojí limit size armády. On musí mít 40% svého limitu. To je debil. Pěkně. Hele, skoro máme doplněnou armádu. Ty kráso, tady je nové King na nás. Tady tohle stojí král Vladiánské říše. Ale ještě... mohli bychom ho popravit. No ty bys mohl taky všechny popravit. Ale vždyť je to král. Mám popravit krále. No jasně. Lidičky. Kurva, si řezík z Bladviku. Ale Plavigen, jo. Hele, jdeme za králem. Já, jako jestli král se jde vykoupat. Tial has been taken. Děláš si prděl? Co je? Tial byl takenutý, vole. Tial? Fuck? To je taky náš, jo? Od nás byl takenutý, takže ho zabrali. Můžeme tady automaticky rozhodnout, nebo... Jo, Godun má 100%. Můžeme to zkusit na sebe, 50, jo? Třeba nám to přizná. Dobře, nepřizná. Zkusil jsem to, že jo? No jo. Jo. Ale jako zkusili jsme to. Samozřejmě, když je dáváš jim podpořit, tak oni tě potom mají rádi. No jasně. Prostě kdybychom si chtěli udělat reputaci s králem, tak pokaždé dáme prostě krále na hrad. Mm-hmm. Jo. Což je prostě varianta. Tak, my ale jsme tady a máme tady, jako mám podojit krále. No jasně, vole. Dámy a pánové. Pojďme podojit krále. Podojit? Podojit. Jdeme popravit krále. Toto je Dirthert. Dirthert, vole, to je tak skurvené jméno, vole. Dirthert, vole. Dirthert. Dobrý, pojďme bojovat, kámo, není čas. A Dirthertová armáda, vole. Dámy a pánové, máme tady boss fight díček v podstatě. Ano, boss fight díček, vole. Boss fight díček, jakovej. Tak jo, pojďme ho uskillit, ty vado, já na tom. Dirthert půjde k zemi. Bude sucat ten sníh. Jízda za mnou! Pěkně si se vysral na tu pěchotu, nechal si jít tam za mnou, nevadí. Ne, já jsem jim dál povel, ať útočí taky, víš co, ať jako prostě se nudí. Tak jo, pojďme s kavalerií prvně na jejich jízdu. Mm-hmm. Já nevím, jestli tady jde, kdyby zadat příkaz, že naše jízda bude útočit na jejich jízdu, to by bylo docela fajn. To protože já ty příkazy využívám jakože prostě docela hodně. Třeba na armádu jsem teďka v posledních řadách zkoušel čtverec. Mm-hmm. A nebo kruh. Kruh je hodně dobrý. Takže co vy tady jezdíte, jak tataři, vole. Wow! Pěkně jsi to skryl teďkon. Jako, hoši tady... Ta jízda tady úplně omezuje, jsem si všiml. Wow! No, jako lehce. Protože se ti pleze do řemesla. No, v podstatě. Ale jako může být hůř. Jdeme tady zkosit tady ty, tady no. To je král, tady s tu špičatou helmu. No, tak, to nebyl, ne, to byl Vanguard. Dekrt, jo, na zemi! Dirthert, ty vado, jsi dead, kámo. Co teďka uděláš, synu? Já mu budu říkat Dekrt, protože to mi jde líp přes držku, vole. A je to Dekrt, čo? Je to Dekrt. Dekrt. Je to Dekrt, taky by to mohl být sekret, ale to nebudu řešit. Secret? Secret, ano, tajný. Že z tajných, kámo. CIA? Ano, přesně, tak to byl dvojitý agent. Trojitý agent. Jo. Tak, pojďme je tady zkosit. Lidičky, dneska bude poprava krále. Já jsem to nechtěl dělat, jo, ale třeba dostaneme nějaký achievement za popravu krále, to jsem, ještě jako, a Lukas že... miluje achievementy, protože to je sběrač, on je kolektivní, kámo, pěkně. Hele, já nejsem jako úplnej sběrač, jo, znám prostě lidi, kteří to jako totálně... Ale nebuď, prosím tě, totálně tryhardí, prostě jenom na to, aby získali ty achievementy. Nicméně, jako, když se prostě povede, tak jako udělá mi to radost, jo, kapejte, jo. Tak, tady nám utěká nějakýho pozdíle. Zvajzleč! Zvrdeč! Jem ho! Franto, neutěkaj!
Tak, enemies are fleeting, tak, výborné. Doufám, že dostaneme nějaký achievement třeba Kingslayer nebo něco takového. Já vůbec nevím, jestli to tady je, jo. No, třeba... Kingslayer, přesunuli jsme se do Dooma teďko. Takže dámy a pánové, zajmi ho, jestli ho pustíš, tak tě sejmu, ty vole. Tak, you are my prisoner right now, my friend, yeah. Russian comrade will take super. You. Super. Co jsem to řekl, super. OK, máme teda, ještě tady vylepšíme nějaké věci, tady si vezmeme tady tyto CJ, tak, tak a máme tady Dirt Herta, což je Dirt Hert, jo? To je Dekert prostě. Dekert. A lidičky, dneska... Takhle počkej, musím vybrat nějaký pěkný místo na mapě, pohodělej. A já nechceme nám utek, ty vole. Nebo neuteče, pojď. Můžeme s ním pokecat. Nemůžem. Yes. Don't anything stupid. Nedělej nic stupidního, synu, vole, jinak... Neskouši jako utéct prostě, jo, neuteču. Dobré. Dobré. Nejte mapu, já chci nějaký krásný místo na to. Tady se mi to líbí ten kopeček u toho, takhle, aby viděli z toho hradu. Počkej, no, tady, kde? Tady? No, jo. Dobře, přijdeme k ním. Přesně. A popravíme jim krále před hradbama, jo? Ano, přesně, jo. Dobře, tady tohle je prostě super místo. Lidičky. Já si připravím řeč, jo. Neutykl nám, dobré, pičo, už jsem se lekl. Fakt jo. Dámy a pánové. Dekrte! Ty! Kdyby to byl dobrý král. Empire! Zemře určitě v posteli s mnoha ženami. No to je pravda zase. Ale tenhle král byl velice špatný, tudíž si nezaslouží žít. Ano, hlavně jsou a my jsme se zde sešli, aby jsme ukončili Dekrta, jinými slovy Dekrta, z našich řad, ukončili jeho trápení. Já to chci zbačknout, můžu. A mně se to zalíbilo. Demoralizovali dneska armádu celé Vladianské říše. Protože když přechází z krále na krále, nebo respektive ze syna na otce, dědictví, nebo respektive koruna. Už mi to nebavilo, promiň. Tak je to velice těžké. Je po něm! Dámy a pánové, zabili jsme Dekrta, jinými slovy Dead Herta. Ano, jinými slovy. Krále Vladianské říše. Je mrtev. Nic nemůže tenhle čin vzít zpět. Doufám, že jsme vám... Valkýry ho odnáší do Valhaly. Nebo vlastně on tady v tomhle to nevěří, on prostě, kurva, vole, ho šmíne v hovové do moře, vole, sráči, jo. Já jsem si myslel, že když ty, vole, ho sejmu, takže už budeš držet hubu, konečně. Dámy a pánové, jsme teďkon momentálně u... Minus 100 lidí, vole, kámo. Trapant Castle. Máme minus 100, nevím čeho, asi influencu nebo něčeho takovýhle. Ale to vůbec nevadí, protože celá Vladianská říše nás nesnáší, říše. Upravili jsme krále Vladianské říše a to je náplň dnešního dílu. Přesně tak. Nezískali jsme teda žádný achievement, nic mi tady neprobliklo, ne. Ale jsem zvědavý, jestli tady nemáme, škoda. Já jsem čekal, že tady prostě budeme mít třeba Kingslayer nebo něco prostě. Jo, zabija králu prostě. Přesně tak, nějakou. Ano. Královský jako... usekávač. takhle, ty nevíš. Tady už se to začíná zhrávat, lidičky, abych to asi ukončil. Ne, počkej, ty nevíš, protože... že úd, vole, i jako prostě cokoliv, že jo, samozřejmě. Uh-huh. Jako to není jenom úd. Dámy a pánové, my vám děkujeme za zlínutí, děkujeme za to, že jste to dokonce až dokoukali a že samozřejmě jste si počkali na tu popravičku. Přesně tak. Zítra se určitě těšte na 7 Days to Die, budeme samozřejmě asi lootovat pravděpodobně. Budeme si zastřílet, přesně tak. Smockej ten díl bude. Nicméně. To jsem chtěl říct, rychle. Jo. Říkal Ríša teďka, že máte dát like, odběry a my už půjdeme, protože jsme hodně unavený. A jako jo. Mějte se pěkně, lidičky. Čau, ahoj.